Pokračujeme dalším zápasem podle pravidel K1. V modrém rohu se představí za rival z Opava Matias Formánek! Tak jednoho borce máme v ringu, pojďme pozvat toho dalšího. V rohu červeném nastoupí za domácí Svarok Gym Jakub Šáša Vík. Fajn taxi bis nach Berlin, eine Million der Platin, Rufus Bruder, da ist mehr drin, da ja znaju, da ist mehr drin. Weiße Schuhe, du weißt, 15 Nasen sind weiß, vierte Runde gibt Gas im Mercedes, fahr den Mercedes, brauch ein Mercedes, kauf ein Mercedes. Henny, Henny, Henny ist ihr pur, wenn ich im Daimler sitz, sitzen neben mir fünf Jennys. Alles auf Rot für die Gang, Gang, ich hol dir Mille in nach Hause für die Fam. Mein Film, Geld, Nice, Fame, die Gangkugel in deinem Block. Drift, Novo, Automat rein, bring das Kilo in den 16. Stock. Du Blaster klingelt um den Bohnenblock, Boxerschnitt. Sie reden über mich, bin voll Gold, Großansicht. Hightech in der Gosse, ewa. Money Gold, doch haben keinen Fang, ewa. Noch so eine Schwuchtel will beweisen, was er hat. Hau dir deine Zähne raus und denk mir, was nicht passt. Ich spuck dich kaputt, dummer Wichser. Reden von Geld, aber machen sie nix, ja. Stop, Story, Million, Moi, Bizzi, Nenni, Magu. Salat auf Jo, Branka, Baron, Stone, Lale, Nabaku. Dein mir, dein mir. Benz oder nix, dein mir, dein mir. Bündel so dick, dein mir, dein mir. Mehr von den Klicks, ich will mehr von dem Shit, Bruder, schreib noch nen Hit, ja. Dein mir, dein mir. Jackie im Pappbecher, dein mir, dein mir. Deine Fotze findet Schwanz lecker, dein mir, dein mir. Gib Erfolg, bis hier Platino Geld und dann hängen Bruder nachts auf Seychellen. Tak, oba bojovníky máme v ringu. Představíme si je podrobněji. Nejprve roh modrý, 18 let, 183 cm, 83 kg, bilance 5 zápasů, 4 vítězství, 1 porážka, svěřenec Petra Glovčíka, za rival z Opava, Matias Formánek! Roh červený, 18 let, 183 cm, 83 kg, bilance 3 zápasy, 2 vítězství, 1 porážka. Svěřenec Miroslava Chýlka, za domácí Svarok Gym, Jakub Šáša Vík! Zápas podle pravidel K1 na 3x2 minuty ve váze do 83 kg. Partnerem tohoto zápasu je TaxiBest a Zdravá síla, rozhodčím Jiří Kumalák. Jdeme na to! Tak jak už se avizovalo, změníme opět pravidla. Zadáme i skočíme do K1.
máme tady domácího borce, takže fanouškovská základna opětovně určitě předvede skvělou podporu. Těším se. Osobně mám K1 moc rád, takže uvidíme, co nám tito borci předvedou. Domácí borec Čáša vypadá velmi uvolněně, tak jsem zvědav. Krásně přebírá. Ale tady to už jde od začátku pěkně. Pleskají tady ty low kicky jeden za druhým. Formálně zkusila zkušené koleno a zase otočka. Puška, ale zatím všechno mimo. A tady ale ta sedla, to bylo přímo na bradu. A krásná kombinace, krásný round kick. Tak Matias to bere hodně natvrdo z začátku. John se snaží chytit si to zápasové tempo. Ale Jakub se rozhodně nenechal rozhodit, ale krásně přebral. Oho, pozor. Naskočený Superman. Ale má tam ty kombinace pěkné. Krásná kombinace. O, tak teď zase na druhou stranu Matias Formánek zasahuje. Líbí se mi, že to není, že to nějaká jenom jednička nebo jednička dvojka, ale že to jsou opravdu kombinace krásně zakončené, vždycky nějakou finální technikou, ať už je to round kick nebo cokoliv jiného. Ale vidět, že ani od jednoho nikdo nečeká nějakou dobu a ta odpověď je opravdu hnedka. Okupává ten spodek a naskočené koleno. Ale šlo to do krytu. Tady finišujeme, tady poslední vteřiny prvního kola. A je tady konec. Ale bylo to v pěkném takovém atraktivní zápas opravdu. Oba dva borci tam měli jako spoustu trefených technik, jako opravdu musím říct, že atraktivní zápas pro diváky. Určitě, dost tam toho padlo na takzvané na úrodnou půdu. Ať už se jednalo o ty low kicky, pušky, hromada háku, že jo, takže zajímavý zápas a myslím si, že on se bude ještě hodně zajímavě vyvíjet. Sledovat naši krásnou ringu Rotáňu, která nám ohlašuje druhé kolo. Odklepáno a jdeme do dalšího kola. Trenéři opouštějí ring. Jiří Kubalák, co by rozhodčí, už svolává oba borce na střed. Připravení a jdeme do druhého kola. Ještě poslední pokyny. A jde se na to. Ale to bylo pěkná výměna. Za druhým, jako tam opravdu se nedarují nic zadarmo, jeden střídá druhý. Hned to vrací. Krásné koleno, ale zase bylo vraceno. A mám tady pušku. Ale líbí se mi, že jakoby, když se dostane pod tlak, tak i během toho je schopen tam něco vrátit a trefit. Ano, drží si dobrý přehled, opravdu jako klidná hlava. A tady další pokus o spinning, backfist. Ale byl vracený, ale šel do krytu. Pěkná kombinace.
jakoby Jakub měl trochu více hry, že Matyáš tam nějakou kombinaci už nevrátil. A teď to bylo, se nakoplo koleno, to bylo vidět. Velmi dobře vykryto. A Holeň přímo na koleno, to opravdu bolí. To teda. Ale souhlasím s tebou, že Jakub opravdu mám ten dojem, že přebírá tu iniciativu. A to bylo zajímavé. Já zase zůstal stát bez toho, aby vrátil techniku. Kdyby tam byl takové ty odpovědi, které tam ze začátku dával. Taky prošlo, tam byl krásný háček. A máme tady ukončeno druhé kolo. Tak stále, moc pěkný zápas, ale opravdu se mi líbí Jakub Vík, protože jako na první pohled, to si řekněme na rovinu, to není úplně sportovní postava. Ale zatím jak fyzicky, tak technicky to zvládá báječně. Souhlasím s tebou a i ta rychlost tam je celkem slušná, myslím, že to je hrozně fajn. Tak, mezi tím tam máme ring Teresku. Mirek Kýlek tady ještě dává pokyny v rohu, vidíme tam i Michala Kolenčného jako dalšího kauče. No já bych řekl, že tady tenhle co druhé kolo vypatřilo do červeného rohu. Když sledujeme roh modrý, tak uvidíme, co tam Petr Glovčík vysvětluje zase Matyášovi, jaké pokyny mu dává. No v každém případě, jak už jsme viděli, tak to třetí kolo může být opravdu jiné, atraktivní, zajímavější, ještě než doposud ten zápas probíhal. Ale opravdu atraktivní zápas. Tak, jsme připraveni. Jdeme do třetího kola. Ale jde tady třetí. Sportovní obětí a jdeme na to. A už to tam prochází. Zase samozřejmě vidíme aktivitu na obou stranách, protože oba borci dočerpali nějaké ty síly. Tak když spíš půjde o to, komu vydrží déle v tom třetím kole. Další koleno. To Jakubo koleno prošlo. Matyáš to úplně netrefil. Takové opatrnější, ty kluci čekají na pohyb toho druhého. Tady byl zajím pěkně trefený. Zatím vidíme, že i Matyáš si drží tu aktivitu, což je dobře. Má tam i nabodováno. Ale dopředu jde Jakub. Jeho další spinning backfist. Vrácený okamžik zpět. Trošku backfist show teďko. Další louky. A pozor, teď už zase Jakub jakoby přebíral ty otěže. Ono je kdyby potřeboval trošku nakopnout do toho zápasu, že? Ale ten jeho pohyb je pořád takový rozvážný, jako houpavý, jde dopředu. A poslední 10 vteřin. Ale trefuje, ale ten zase přebírá zpátky Matyáš aktivitu, tady na zkušené koleno. A je to tady ukončeno. No, je tady konec, přátelé, jsem na to zvědav. Já taky, protože tohle to byl opravdu vyrovnaný zápas, takže si počkáme na to, co nám řeknou rozhodčí. Tak zasloužený potles, protože tohle byl nádherný zápas. Poprosím jednatele společnosti Milana Procházku, co by partnera tohoto zápasu, aby přišel do ringu předat ceny. Partnerem tohoto zápasu bylo TaxiBest a Zdravá síla. Tady budou rozhodovat rozhodčí, takže si musíme počkat, jak to dopadne. Ještě jednou poprosím jednatele společnosti Zdravá síla Milan Procházka, aby přišel sem do ringu.
No a my už pojďme vyhlásit vítěze v tomto duelu. To bylo těsnější. 2-1 na body. Vítězí borec z rohu modrého Matias Formánek. Jinak mi dovolte, abych poděkoval i dalším partnerům. Já představím partnera Capital Panda. Poskytuje klientům komplexní služby v oblasti investování. Vybrat si můžete ze široké nabídky fyzických akcí, ale i CFD nástrojů. Dalšími partnery potom Wellness a restaurant Ufandy. Lhotka specializuje se na wellness a relaxační pobyty se skvělou kvalitou služeb. Checkfighters.cz, zpravodajský portál o české bojové scéně, rozhovory, reportáže, fotogalerie z gala večerů a akcí. To vše nabízí Checkfighters.cz. Těžba dřeva Petr Krkoška, adverty nabízí služby komunikační agentury zaměřené na kreativní řešení prezentace značky a produktů klienta. Partnerům se vrátím, teď jdeme dále.